Čau, já jsem Jirka a vítám vás u dalšího vlogu, kde pojedeme tady z Kalo opět na Slovensko! Jako vždy, když jdeme na výlet, tak se vám hlásíme tady z benzínky, už jsme natankovali, auto je připravený. Budeš řídit? Já otevřím, takže to má. Tak se měj, ahoj! Jdeme na Slovensko, protože Gogo tam pořádá nějakou akci, nějakou sešlost s ostatníma youtuberama. A navíc já jsem chtěl se zastavit za Selassiem, natočit k němu nějaký video, takže to nás čeká tenhle víkend. A potom po cestě zpátky ještě máme jednu akci v Brně. Bude to náročný víkend, ale těšíme se, Kao jde se mnou jako morální podpora a doprovod. A zase vám natočíme něco pěkného z Bratislavy určitě. Kao, všichni zajímá rozjezd, jo? Ano. Čekám, až tady projedu auta. Se ho bojím. Ježiš. A kilo. Motor mám zahřátý, protože jsme se jenom zastavili na benzínce, aby jsme natankovali. Takže teplota oleje, hned vám to řeknu, nějakých krásných 110 stupňů, takže všechno je v pořádku. Nemusíte mít ničeho strach a my jedeme. Ježiši Kriste. Moc daleko jsme nedojeli. Pátek na D1. Přijezd 10 hodin večer. 94 minut. Strašný. Po půl hodině jsme se konečně dostali z kolony. A bylo to asi 10 km. A ukazuje nám to dojezd 21.14, takže by to nemělo být tak hrozný, ale D1, klasika. Jsme tady! Jsme tady. Jupi, dokázali jsme to. Po dlouhý cestě. Dobrý den. Já bych tady měl mít rezervaci na jméno Král. Tady 307. Já jsem tady byl ubytovaný na YouFestu. Jo? Aha. Oh, wow. To je hezký. Ty krás. Ty jsi nějaký obrovský. No. Wow. Hezký. Teď tam mám ten počítač. On není rozbitý, že ne? Tak. Teďka jsme takhle. My se vám ozveme, až se převlečeme do společenského předtím, než vyrazíme na party. Party. No a takhle vypadáme připravení na party. Jdeme trošku pozdě kvůli té zácpě, která nás držela, ale snad to nebude vadit. Počkej, ale ještě na věc, jo, já jsem vám zapomněl, jo. Ahoj mami, přejeme ti všechno nejlepší k svátku, protože jsme v Bratislavě, tak jsme se nemohli do toho zastavit, jsme tady dneska na výletě na celý víkend, tak přejeme všechno nejlepšího, neštěstí, zdraví k svátku a přejeme takhle v rámci videa, protože to mi jde nejlíp. Tak jo, máme všechno, jdeme. Dobrý večer. Na to náměstě. Teď nevím, jak se to ne, ne, ne. Důlovo. Serus! Nazdar! Serus. A to už končí? Jasné. Jak to? Do 10. to bylo. Ne. A kolik je? 10. Tak to jsme nestihli, těsně. Marek! Pásek! Už jsem tady konečně. Serus, ahoj, čau. Ale, nepoznal jsem tě, Serus! Ty krásu, to byla nejrychlejší a nejhezčí party, na které jsem kdy byl. Serus, došel. Nazdar! Ahoj. A já to můžu, že tam byla kolona asi. Ale tak má si vyrazit skôr, že si ostatní dorazili. 100 minut zpoždění na dálnici. Tyjo, to byla slušná party tady. Tak to bylo rychlý, se všema jsme se pozdravili. A teď se jde do klubu, takže vás odložím. A ozvu se vám až ráno. Tak se mějte. Čus. Jste pořád tady, jo? Počkejte. Dobré ráno. Teďka už je 12 hodin. My vyrážíme tady do Bratislavy na nějakou rychlou snídaní. A potom za Markem, za Gogem. Jinak dívejte náš výhled, lidi. Dunaj. Nákupák. Televízia. Co jsi to dala? Jogurt strawberry. Čeká
čekáme, až se nám Gogo s Markem ozvou, když se připraví. Hádám, že se nepřipravují oni dva. I když, jak znám Goga, tak občas mu to trvá. Prý mají vymyšlenou nějakou restauraci, nějaký výlet, kam půjdeme. Jirko? Ano? Kde jsme? Já nevím, a nevím, kde jsou kluci. Co? Pošta. Můžeme pamatovat, ale u pošty a u tabáku. Ježiš. Božinku, Božinku, kao, pozor. Pozor, kao, pojď. Honza Macák, jsme venku u vody. No, tak teď tě tady najdi. Teď je tady. Asi tady těsně. Asi jo, ale já nevidím mě. Tamhle máva, Marek. Čau. Tady jsou byty nebo kanceláře? Byty jak kanceláře. Ty jo, super, čau. Čau. Jsem říkal zrovna, že je výhoda mít vysokýho kamaráda, že ho vždycky najdeš a on tě vždycky vidí. Čau. Kde je Dano? Vždycky je, že vraje špatně a Dano, že nebo ne, jel na kole. Vždycky je špatně a Dano je na kole. Dobře, Gogo tady není, ale pro tebe tam taky překvapení. Tam jsou někde já. Dole, vpravo. Počkej, jako ten v tom oranžovém tričku a... Červeným. A ty vlasy? Je to podle Kravkou nakreslený. Jaj, to je jako takhle starý, když jsem měl ještě takovou ano, ofinku. Ano, 2012-2013. Wow. Vypadá to výborně. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Dobrý. Výborné to bylo. Děkujeme. Takže kao, jaký je hodnocení? Hodnocení? Já hodnotím, že to bylo vynikající. Bylo to skvělé. To bylo začítalo, ale bylo to skvělé. Na to, že byla prázdná restaurace, trošku díl jsme čekali, to je pravda. Ale dávám 10 z 10. Na sushi a na Asii. Super, Marek měl opravdu nejlepší sushi na Slovensku. Jirko, užijte si Slovensko, nepřežijte to, znáte to, víte, jak to dopadlo minule, když jsme ano, přišli ano. Slovenska. Čau. Měj se, čau. A jdeme dál. Zajímavý místo, je taky podobný monstrozní, jako to měli v Berlíně. Pěkný výhled, co, kao? Hrad a tady hnedka slovenský parlament. Jdeme. Je tady milý než na pražském, že? Na pražském se taky návaly. Neprorbeš ani. Samara? Není tam Samara dneska. A když tam hodíš kameru pro štěstí, tak si můžeš něco přát. Tak zavodíš Samaru. Tak co, jak se ti líbí? No tady hezký. Čistý, jsem co? Jsem ráda, že jsme se měli na výlet. Čistý. Tak on je hlavně rozdíl taky to, že u nás na Pražském hradě bydlí prezident. Tady prezident bydlí v paláci, v centru. A tím pádem je tady méně turistů. Tady to fajn pěkně, protože to háže ten odles. To je hezký, Bruno. Jdeme. Klimatizace. Na maximum, prosím. Ale, serus. Serus. Ahoj. Ahoj. Ahoj, kao. Ahoj. Čau, Jirko. Ahoj. Tyjo, to stojí tady hodně změnil teda. Jak to? Ty jak to si to nebo? No, když to měl úplně nový, to tady ještě nebyly ty ledky zelený. Obrazy. Televize. Kao, pojď se podívat, tady to uvidíš, jak to dělá. Jsi se dívat na video?
Děkuji, máš ty jiný barvy, to je hezký. Aha. Dobře, pojď si sátnout, Ježí. A Betka má připravené otázky? Mhm. Fakt? Můžete si vymyslet svoje hrací jména. Jirka. Koky. Wow, to je original. Ty chceš být čo? Já budem Selassie. Píp! Dobře, jdeme na to, jsme ready. Zdravíčko dámy a páni, moje jméno je Selassie a vítám vás pri ďalšom pokračovaní z našej série Pravidlo 5 sekúnd. Tak, máme to za sebou, máme natočeno. Co stáš, co říkáš na ten nový díl, 5 vteřin? Very nice, my friend. Dobrý to bude. Teším sa. Je to jeden z tých lepších dielov v tejto showke. Každopádne, podívejte sa k Selassiemu, odkaz budete mít v popisku videa. Stálo to za to? Myslím si, že to bylo hodně napínavý, sakra, až do konce. Kolik je? Půl osmé. Ty krása, my jsme měli být už u toho. U Mareka. Tak to rýchlo. Dobré, my musíme za Marekem, protože jdeme na večeři. Serus! Ty žiješ? Ty točíš? Jsem tě přinesl. Jsem si objednal. Teaser na další číslo. Ano, ano. Musí být. Dobrá, vyskusit. To je velmi účinné, teď jsme ale veľmi stieže taký gafriamnosť. Aby som bol veľký. Áno, vlastne, prejavím čas. Kanomár, degustačný menš, takže ja si nemám čo kompec za to. Má menší porce, to chutnává ešte víno tady. Ja řídim to hned. Dobrou chuť. Ty jo, kao, ty toho máš, prej, je to malá porce? No jo, to je malá porce. My se vidíme zítra, čau. Kámo, vidíme se zítra, čau. A chceš dobrou šišu, odporučám Lebar. Ahoj, čau, Marek. Ahoj. Příjemný to bylo, příjemný to bylo, já mám radost. I s Gogem, i s Markem, se Selassiem video. Super, viděli jsme se s klukama, dlouhý den. Super, tyjo, paráda. Zítra snídeně a směr Brno. Jedeme do Brna. V Bratislavě všechno končí a my vyrážíme směr D2 a Brno. Jedem. Už jsme v Brně, sláva na zdraví letu. Cesty, už jsme tu. Tak, nasadím dres a jdem na to. Čau! Čau! Tak co, kamaráde? Trénujem, jak o život. Počkej. Mám 10 minut, tak mám nechaj se soustředit. Já myslím, že včera si říkal, že budeš trénovat. Hej, to by som musel na karty včera. To je easy, lidi, to musíme vyhrát. To musíme vyhrát. Balíčky, což je super, protože to bude daleko vyrovnanější. A jdeme se podívat tady do prostoru, kde už jsou nějací lidi. Tady budeme hrát na tomhle stole. Stres. Tady budeme hrát za chvíli, Kakče před zápasem. Energie před zápasem. Tak Jirko, jak se cítíš? No, bude to těžký. Nebude to tak jenom říkat, že máme svýho poradce. Kdo teďka ještě trénuje, tak uvidíme. Co tady děláte? Tady můžou vlastně lidi si namalovat kartičku. A ty to máš tady na starosti? Jo, my dva to nemáme na super starosti. Tady lidi si malujou vlastní karti, vlastní hrdiny, potom vlastní bonusy a každý, kdo nám to namaluje, tak dostane jednu kartu zbraně. Super. Bohužel komu nebáme. Super. Ahoj. Co děláš tady? Já učím lidi točit se zbraněma. Co vy tady děláte, kluci? Soupeřme. Co probíhá tady? Čau. Takový. Tady se fajtí, tady je těžká bitva dvou draků. Tady je těžká bitva dvou draků, jo? Můžeme jíst? Jo, můžeme. Slovenský drak versus český drak. Co máte tady, turnaj? Jo. Hezky. Je, čau, Jirko. Ahoj. Jsem se hnul. Čau. Co tady děláte? Čau, Jirko. Čau. Rozbíjám a tu předtím, jako pojdem hrát s těmou. První ze Slovenska, Gogo. Děkuji,
nám 21. Jo, tady první zápas jsem vyhrál. Jo, takže to mám dát, já to dám první. Fakt těsný. Jo, jasně. A teď jdeme na druhej. Hráška teda se to otočí, jak tak nic, uvidí. Ještě nevíš, co to čaká. Pozri, Henaka masáž. Koukám. Hej, nekončím. Takže Jirka se rozhoduje, jestli bude ničit zbraň, nebo jestli bude napřímo do hrdiny. No a nebo do štítu, že jo, ještě tady samozřejmě. Uhuhu, Jirka král ničí zbraň do hrdiny. Tak máme po turnaji. Dano, jaké jsou tvoje pocity? Bylo to, trošku si mě trafil, ale bylo to velmi intenzivné. Prvé kola jsem dostal, ale vím, že vieš dobre cenzurovať, tak to poviem na rovinu. A posledné to bolo dosť napínavé, ale dneska to bolo prvýkrát, kedy ma naozaj bavilo Scratch Wars. Pretože som zistil veci, ktoré som sa predtým nestiel naučiť, mal som super lektorov. A dúfam, že bude odletá v budúcnosti. Na Slovensku, na domácej pôde. Tak udali sme to na schvál v Brne, aby to nebolo ani v Praze, ani v Bratislave. To je pravda, to je pravda. Takže nemám argument, je to na polceste. Sice išiel tiež zo Slovenska, ale... 2-1, takže opět vyrovnaný výsledek, čekal jsem, že to bude debakl, protože Dano popravdě Scratch Wars asi v soukromém čase moc nehraje jako já. To teraz ne, o teraz možno. Ale to sranda, se naučíš, že? Právě, že keď to vieš, keď to pochopíš, to je s väčšinou hier, tak potom ťa to chytí, takže po dneskajšku to bude inak. A ďakujem, že si ma šetril v druhom kole, som videl, že si sa snažil, nech to je vyrovnanejšie. Ne. Každopádně, protože by to stačilo, myslím, že tenhle ten vlog už je dostačující, tady jsme si mysleli takovýhle otoční zařízení krásný. Doufám, že se vám tenhle vlog ze Slovenska lomeno Brna líbil. To jsem se chcel akorát zpýtat, či to ještě v tom jednom vlogu, kde jsi byl u nás. Tak jo, hoďte tam like, dejte odběr a můžete se těšit na další vlog. Vždycky. Čau!